Dámy a pánové, dobré dopoledne. Dovolte mi, abych vás uvítal zde v aule na další přednášce besedě moderních výzev lidstva. Vítám všechny studentky a studenty Mendelova gymnázia, pedagogy, zástupce Slezské univerzity. Zároveň si všímám v publiku zástupců široké veřejnosti, opavských psychiatrů, jiných vzácných hostů, tak mi dovolte, abych vás na této besedě co nejsrdečněji přivítal. Dámy a pánové, mozek, vědomí, myšlení. Oblasti, které jsou částečně neprobádané a skrývají spoustu otázek. Co je to vlastně vědomí? Jaké je propojení vědomí a mozku? Jak vzniká duševní nemoc? Na tyto otázky, ale i na mnoho dalších otázek, nám odpoví expert v české zemi, pravdě nejpovolanější, šéf psychiatrie a psychologie na 3. lékařské fakultě v Praze a zároveň vedoucí Centra pokročilých studií mozku a vědomí Národního ústavu duševního zdraví. Tímto vzácným a mimořádným hostem je pan profesor, lékař, psychiatr Jiří Horáček. Pan profesor Horáček je nejen klinickým psychiatrem, který také absolvoval psychoterapeutický výcvik, zároveň je také ale respektovaným akademikem. Výzkumně se zaměřuje na funkční zobrazení mozku a zabývá se například mechanismem účinku antipsychotik a psychedelik. Dámy a pánové, my doufáme, že tato přednáška bude pro vás velkým přínosem a děkujeme panu profesorovi, že přijal dnes naše pozvání. Vítejte, máte slovo. Děkuji za laskavé uvedení, skoro až bombastické pro mě. Dámy a pánové, přátelé, děkuji za pozvání. Jak již padlo, já jsem psychiatr, zabývám se výzkumem v oblasti neurověd a jak jsem postřehl, tak mnozí z vás očekávají, že budu hovořit o psychedelicích dneska. Ale já bohužel jsem přinesl přednášku, která o psychedelicích příliš není, respektive taky se o nich zmíním, ale neuvidíte dneska žádné psychedelické obrázky a mandaly a fraktály, ale budeme si povídat o věcech trošku vážnějších a budeme si povídat v podstatě, ta přednáška se skládá ze dvou oblastí. V první řadě bych vám rád představil problematiku vědomí jako výsostně neurovědní a současně filozofické disciplíny. Vědomí je vlastně nějaký prostor, který je mezi námi a okolní fyzikální realitou, v rámci kterého se nám ta vlastně fyzikální realita, svět okolo nás, jako vyjevuje. K té otázce se pokusím v první části obrátit vaši pozornost a řekneme si k tomu, jak vlastně je možné přibližně to uchopit. V té druhé části budu povídat vlastně o dvou výzkumných projektech, kterými se zabývám, které s tím velmi těsně souvisejí a kterými se dotknem toho, že lidské vědomí je schopno vlastně uchopit z té reality celkem adaptivně pro nás mnoho věcí, ale občas může také selhat. A toho se týkají moje dva projekty, o kterých vám potom něco budu povídat. Pak bude další diskuze, jsem pochopil, a v rámci této diskuze předpokládám, že se dostaneme taky na ta psychedelika, na všechno, co vás zajímá. Řekneme-li slovo vědomí, tak samozřejmě pod tím termínem si můžeme představit různé věci. Něco si představí lékař, něco si představí psycholog, ale když se bavíme o vědomí v rámci filozofie, tak ten termín vědomí odkazuje k naší schopnosti prožívat svět takový, jaký je, anebo něco ze světa v jeho kvalitě. To znamená, odpovídá na otázku, jaké to je, jaké je co. Jaké jako příkladu prožívat nějaký cit, cítit vůni, vidět červenou, vidět černou, prožít nějakou emoci a podobně. Tyto všechny psychologické kvality, které my prožíváme, máme pocit, že vlastně jsou přímo obsaženy v tom vnějším světě, v tom světě, do kterého jsme vrženi a v kterém žijeme, ale ono tomu tak není. Ve světě žádné barvy nejsou, tam jsou jenom vlnové délky. A
naše vědomí je právě nějaký prostor, v rámci kterého ty základní fyzikální vlastně parametry vnějšího světa jsou překlápěné do těch kvalit, tak jak my je prožíváme, červenost, žlutost a podobně. A to je to, čemu říkáme vlastně fenomenální vědomí, nebo schopnost prožívat svět v jeho kvalitách. Ta otázka je velmi netriviální, protože my považujeme za samozřejmé, že ta kytka nebo rostlina je žlutá nebo červená, ale ona taková není. Ona prostě vysílá nějakou vlnovou délku k nám a náš mozek ji transformuje. A to, jak ji transformuje, do čeho ji transformuje právě je to vědomí. Druhý problém, který a umožňuje nám to fenomenální prožívání, má prožívání světa tak, jak se nám jeví. Naučím vás skvělé slovo kvalium nebo kvalia. Je to termín, který dneska se hodně používá ve filozofii a odkazuje právě k těm elementárním, nejjednodušším kvalitám, které můžeme prožívat. To znamená kvalium je ta červenost nebo žlutost, černost. Jo? Tak to jsou kvalia. To je to vlastně, z čeho se skládá naše vědomí. To jsou ty pixely, ze kterých naše vědomí je. Druhý problém, který s vědomí máme, je to, že ve většině jazyků vlastně je odvozen z latinského slova conscientia, což znamená sdílená znalost s ostatními. My se mylně domníváme, že obsah našeho vědomí, tak jak vidíme svět a sebe navzájem, je úplně stejná mezi lidmi. Není tomu tak. Máme třeba barvoslepost a barvoslepí lidé mohou prožívat svět úplně jinak, používají stejné termíny, ale těmi odkazují k úplně jiným barvám. To znamená, vědomí je něco, co je nastaveno, co máme nastaveno my jako lidé evolučně, ale mezi námi lidmi jsou určité odchylky, kterými se navzájem lišíme. A těmito odchylkami může být nakonec třeba i taková věc, jako je světonázor, který nakonec vede třeba ke sporu mezi lidmi. Franz Brentano byl velmi významný rakouský filozof a matematik a logik, který taky působil v Praze, a ten přišel s geniální myšlenkou, že naše vědomí je intencionální. Další cizí slovo, které se učíme, intencionální znamená, že naše vědomí je v každém okamžiku vždycky o něčem. Jo, my nemůžeme mít vlastně prázdnou hlavu, nebo proud našeho vědomí se nikdy nezastaví a pořád myslíme na něco. Je o něčem, o čem sníme, něco, co plánujeme, něco, co momentálně prožíváme, anebo je o něčem, na co vzpomínáme. Existuje jenom jedna vlastně porucha, kdy k tomu dojde, to vidíme třeba u schizofrenie, tuto poruchu, říká se tomu záraz nebo blok, a je to zvláštní příznak, kdy vlastně proud myšlení, proud vědomí u těch pacientů se úplně zastaví na minuty, na hodiny, někdy i na dny, a potom zase naskočí a pokračuje to dál. A mezi tím vlastně to vědomí stojí nebo neplyne. Je to poměrně vážná věc. S plynutím vědomí souvisí další parametr nebo další princip, který se tohoto tématu týká, a to je procesuálnost nebo proud toho vědomí. William James je zakladatel vlastně současné psychologie, byl to americký psycholog, který konceptualizoval vlastně psychologii tak, jak dneska se učí, když kdo půjde studovat psychologii, tak všechno to vychází vlastně z Williama Jamese. On se velmi intenzivně věnoval také právě vědomí z pohledu psychologického i filozofického a přišel s myšlenkou právě, že vědomí není statické, ale že se jedná o proces a že my jsme vlastně trvale v proudu toho vědomí. Otázka, jestli věci, ze kterých se skládá svět pro nás, jsou statické, nebo jsou dynamické, jako je naše vědomí, je otázka, která je pořád nevyřešená a převažují názory moderní fyzice, že vlastně věci jako takové neexistují, že jsou to jenom nějaké přechody, součástky nějakého procesu. Co v tom vědomí se vlastně odehrává? Co je obsahem našeho vědomí? Obsahem našeho vědomí jsou nějaké věci, události, předměty. Obecně se dá říct, že jsou to figury. Tyto figury se vyjevují z nějakého pozadí. To znamená, máme něco, co vnímáme, co prožíváme, a to prožíváme v kontrastu vůči něčemu jinému, respektive vůči ničemu. A tomu se říká pozadí. Něco a nic. To, co je důležité si uvědomit, je to, že aby něco mohlo existovat,
tak vlastně to pozadí musí mít v podstatě stejnou hodnotu jako to, co z toho pozadí se nám vyjevuje. Když to namalujeme jako iluzi, což je tato známá psychologická iluze, tak něco a nic se nám může prohodit, a to velmi, velmi jednoduše. Nicméně v běžném životě se nám věci vyjevují z pozadí, vyjevují se prostě z toho, co nejsou. Ten samotný fakt, že aby něco mohlo být, tak se to musí vyjevovat z něčeho, je extrémně důležitý a je součástí toho, co jste se možná učili, což je existencialismus jako filozofický směr, poměrně výrazný. A jeden z jeho hlavních zástupců, Jean-Paul Sartre, napsal slavnou knihu, která se jmenuje Bytí a nicota. To je tlustá kniha, 600 stran, přesně o této otázce. A po několika z těch stranách Jean-Paul Sartre v té knize uzavírá, že ontologická hodnota, to znamená hodnota toho jako jsoucího, něčeho a té nicoty, musí být úplně stejná. My k tomu tématu se za chviličku vrátíme, až si budeme povídat o smrti. Co vlastně se v našem vědomí odehrává? Ve vědomí se nám vyjevují nějaké figury, které máme uspořádány, a to vědomí pravděpodobně koresponduje s okolní realitou. Kdyby nekorespondovalo, kdyby nebyla žádná souvislost a to, co prožíváme, byl skutečně jenom sen, tak by to pro nás bylo nevýhodné a bylo by to maladaptivní. My dneska předpokládám, nebo pracujeme s takovou metaforou. Prosím vás, je to srozumitelné, jo? Nejsem nějaký ezoterní, jo? Dává to smysl. Jo? S takovou metaforou, že vědomím vlastně tu okolní realitu nebo ten okolní svět mapujeme, že vědomí je nějaký prostor prostě pro mapování. Gregory Bateson, anglický antropolog a filozof později, jeden z několika géniů 20. století, přišel s úžasnou myšlenkou, že mapa není krajina. Mapa není to, co ta mapa mapuje. Čím se liší mapa od krajiny? Tím se dostáváme k vědomí. Představte si, že mám nějaký svět, fyzikální, nějaká kvantové děje, to jsou principy, energie a tak dále. A tento svět je zpracováván naším organismem, naším mozkem. A ten svět je převáděn do obsahu našeho vědomí, které, jak jsme si říkali, se skládají z kválí, to znamená z nějakých kvalit, které prožíváme. A těmito kvály my mapujeme tu realitu. Jak se liší mapa od té krajiny? Nebo co je charakteristické pro mapu? Mapu, když si vezmete normální papírovou mapu, kterou si rozložíte na stole, tak mapa je definovaná celkem třemi parametry. První parametr je měřítko, to znamená, nakolik ta krajina na té mapě je zmenšená, aby to fungovalo jako mapa. Máme různá měřítka, jedna ku dvěma, 5 000, 50 000, máme mapu vesmíru a tak dále. Kdyby se měli mapu jedna ku jedné, tak dojde k čemu? Kdyby teď mapu jedna ku jedné, tak dojde k tomu, že ta mapa se stane tou krajinou. Prostě dojde k překryvu toho, co mapuje, s kým, co je mapováno. Což k tomu nemůže nikdy dojít, kdyby k tomu došlo, tak ta mapa je k ničemu, protože mapa nám slouží právě tím, že je zjednodušená, stejně jako naše vědomí. Druhý parametr mapy je typ mapy, to znamená to, jak ta mapa, co ukazuje a co neukazuje. No, turistická mapa ukazuje něco jiného než meteorologická mapa, to ukazuje něco jiného než dopravní mapa. Prostě podle těch potřeb, které máme, tak si vyberem tu mapu. Stejně tak naše vědomí nám z reality poskytuje pouze omezený výsek, a to ten výsek, který je pro nás jako pro homo sapiens, jako pro druh, který je pro nás výhodný a umožňuje nám přežít, rozmnožit se a udržet si tělesnou rovnováhu. A konečně tam je třetí parametr, a ten je ten nejzajímavější, a to je projekce. A o co se jedná? Projekce znamená, že vlastně jeden z těch rozměrů nějakým způsobem redukujeme. Země je kulatá, mapa je placatá. To znamená, ze tří rozměrného prostoru mapování vytváříme dvojrozměrný prostor. Z geografie víte, že jsou různé typy projekcí, já už to nepamatuju, vy to pamatujete, který je možné prostě tu kulatou zemi vlastně obtisknout na papír. A já tu metaforu používám proto, že úplně stejně pracuje naše vědomí a naše mysl. Naše mysl z toho okolního světa rovněž vytahuje, vybírá jenom některé rozměry a některé rozměry prostě potlačuje a snaží se právě svou vlastní projekcí transformovat do toho obrazu, který my potom prožíváme.
Naše vědomí primárně je trojrozměrné. My prostě myslíme ve třech rozměrech prostorových a čas jako rozměr čtvrtý vnímáme úplně odlišně. Problém času a prostoru, tak jak my ho prožíváme, je problém zcela zásadní, protože podle fundamentálních einsteinovských rovnic relativistické fyziky by vlastně všechny čtyři rozměry tohoto světa měly být plně ekvivalentní. To znamená, měly by být převoditelné jeden na druhý a měly by mít stejné vlastnosti. Když si řekneme, co je to čas a co je to prostor, tak pochopitelně velmi rychle dospějeme k závěru, že pro nás psychologicky prostor a čas jsou úplně odlišné věci. V prostoru se můžeme přemysťovat sem a tam, nicméně čas je něco, co nás tlačí, co letí jedním směrem a co pro nás plyne a navíc nás to ještě velmi zúzkostňuje, protože ten čas pro nás plyne, všichni víme kam. Jo? A to je ten problém. Kdybychom byli schopni myslet čtyřrozměrně a představovat si sami sebe nebo svět, tak bychom jako na tomhle obrázku, tak bychom místo těch snapshotů, když vidíme, jak prostě měsíc se pohybuje okolo Země nebo vidět měsíc na nebi, měli vidět vlastně čtyřrozměrnou strukturu, kde byla trajektorie měsíce letícího okolo Země. S tou představou přišel Albert Einstein, když vlastně říkal, že bychom si měli svět představovat jako takzvané světočáry. Pokusím se to vysvětlit. To, co vidíte na tom obrázku vpravo, tohle je minerál. Je to čtyřrozměrný prostor, aby to bylo pro nás představitelné, tak je to namalované jako trojrozměrný, ale na ose Z máte čas a na ose X a Y je prostor. To, co tady je, tyhle ty špagety, neuvařený, tak to jsou, dejme tomu, molekuly nějakého minerálu, který my si představujeme jako kámen, že leží přede mnou, ale měli bychom se představit vlastně v tom čtyřrozměrném prostoru jako takovouhle sérii prostě neuvařených špaget, s tím, že každá ta špageta je jedna molekula, ze které ten kámen se skládá a která prostě se mění v čase, se posouvá v čase. V minerálu není žádný metabolismus, ty molekuly vzájemně neinteragují, to znamená, proto jsou ty světočáry tady běží rovnoběžně nebo paralelně. Když si představíme sami sebe, jako nebo živý organismus, tak co jsme my? My jsme 10 na 24 molekul, ze kterých se skládá naše tělo a tyto molekuly jsou trvalé v nějaké interakci. Metabolické kaskády předávají tam energii, protony, elektrony si předávají. To znamená, je takováhle hromada jakoby uvařený špaget, což jsme my, tak jak teďka jsme v čase. Jo, připomínám, ta osa nahoru je čas, tak bychom si měli sami se představit. My si takhle sobě nepředstavujeme, my si se představujeme jako figuru, jako objekt, když se koukáme do zrcadla. No a náš život bychom si měli představit vlastně tak, v tom čtyřrozměrném prostoru, aby to bylo adekvátní, jakože máme tady 10 na 29. nebo 4. těch světočar, které jsou v intenzivním metabolickém kontaktu a v jednom okamžiku, který je před námi, na který se sice netěšíme, ale on tam je stejně, se prostě každá z těch světočar vydá svojí vlastní cestou a to je okamžik smrti. Takhle bychom se měli sami sebe představovat, ale my si tak nepředstavujeme. Co tím chci říct? Chci tím demonstrovat, jak vlastně to mapování našeho vědomí vypadá a co to je vyndat ten jeden rozměr. Vyndat jeden rozměr znamená, že ta situace se ukáže jako přehlednější, ale současně nějakou informaci pochopitelně ztrácíme za cenu zjednodušení. Další otázka, která je zcela zásadní, je otázka toho, proč vlastně máme vědomí. Proč jsme schopni mít tady ten interface mezi námi a světem, kdy ten okolní fyzikální svět transformujeme do těch kvádí, do těch prožitků, které cítíme a které nás definují. Mohli bychom říct, je to výhodný, ne? Tak všichni jsme evolucionisti, tak bychom z hlediska evoluce vědomí musí mít nějakou výhodu. To mapování, ten mapovací proces musí mít nějakou výhodu, jinak by nevznik. No jo, mám ale namítnu. To je sice pravda, nicméně máme třeba bakterie nebo archea, nebo ty nejstarší jednobuněčné organismy, dejme tomu E. coli, které jsou staré skoro 3,5 miliardy let a během této doby se vůbec nějak nezměnily. Ta bakterie je plně adaptovaná, proto se nemusí vyvíjet a proto zůstává vlastně furt stejná. Je adaptovaná na svět, má vědomí, no vědomí pravděpodobně nemá bakterie, ale na svět je adaptovaná sakramensky dobře. Hominidi jsou krátkodechý,
krátkodeché organismy, žádný z hominidů nežil o moc díl než nějakých 300-400 tisíc let, což je pravděpodobně doba, která člověku jako druhu je taky dána, o moc delší ne. A ta bakterie už tady je přes 3 miliardy let. Jak ona to dělá? Jak vlastně ona se orientuje v tom prostředí? No, bakterie má na hlavičce, na tom svém čelním konci, má chemoreceptory, má proteiny, kterými detekuje takové věci, jako je koncentrace glukózy, koncentrace toxinů a podobně. A otáčí bičíkem podle toho jaký je gradient. To znamená, ta bakterie jede směrem po koncentračním gradientu glukózy, kde je víc zdrojů, tak tam jede. Když se setká s nějakým toxinem, točí obráceně tím bičíkem a vzdaluje se od toho, aby se prostě neotrávila. To znamená, stačí to, je plně adaptovaná, mnohem lépe než jakýkoliv savec. K čemu tedy to vědomí? K čemu je tam ten prostor, ta obrazovka mezi náma světem? Mně se hrozně líbí vysvětlení této otázky od Henri Bergsona. Henri Bergson byl velmi významný francouzský filozof, kterého doporučuji vaší pozornosti, který mimochodem dostal Nobelovu cenu za literaturu, to znamená za kvalitu těch svých filozofických textů. Hezky to čte. A on přišel se skvělou myšlenkou, že vlastně s vývojem složitosti organismu se prodlužuje vzdálenost mezi tím, co ten organismus vnímá, a následnou motorickou reakcí, tedy chováním. Jinými slovy, vědomí nebo ta složitost, kterou mozek nám přináší a poskytuje nám ten mapovací systém, to vědomí, spočívá v tom, nebo její výhoda spočívá v tom, této schopnosti, že my máme delší dosah, odkud čerpat zdroje, než ta bakterie. Ta bakterie reaguje, připomínám, chemicky na chemoreceptory, to znamená bezprostředně, jo, s tou glukózou, s tím, čeho se dotýká. Vy se můžete podívat a vidíte několik kilometrů daleko, můžete si vzít teleskop a vidíte ještě dál, anebo si vezmete družici kope a můžete se podívat 14 miliard let na samotný začátek vlastně vzniku vesmíru. Jo? To je to prodloužení té vzdálenosti. A to nám umožňuje mozek a to nám umožňuje vlastně vědomí. To prodloužení vzdálenosti se pak odehrává nejen v čase, nejen v prostoru, ale taky v čase. My jsme schopni plánovat své jednání s týhledem, jaký to bude za několik let. Jo, byste ochotní prostě nechat se tady trápit na gymnázium, chodit na zkoušky, prostě tortura šílená, prostě, jo, růza. Proč? No, protože máte nějakou vidinu, že pak budete maturitu a pak zase něco, pak furt to bude jako, že to bude lepší. Jo, to ta bakterie nemá, ta reaguje bezprostředně. Vzdálenost, časová i prostorová, od toho, na co ona reaguje, je nula. Naše vzdálenost je mnoho let dopředu, plánujeme, a dosah našich smyslů je nedozírný. Jinými slovy, ta bakterie vlastně využívá jinou ekologickou niku svého bezprostředního okolí, a my, čím jsme složitější, my jako mnohobuněčné organismy, tak vlastně využíváme jinou niku, tu vzdálenější, což je Bergsonovo vysvětlení, který je moc pěkný a který mě přijde zajímavý. Další otázka zajímavá v této oblasti je vlastně, kdy vzniklo vědomí. Připomínám, vědomí je nějaká schopnost prožívat svět v jeho kvalitách. Jo, v té červenosti, žlutosti a tak dále. To znamená nějakým způsobem ho fotit a transformovat do obrazu, který prožíváme. Když se podíváte do různých učebnic, tak se tam dočtete, do starší levně, že vědomí je něco, co je vysloveně vlastní člověku a že to zvířata nemají a tak dále, což jsou pochopitelně všechno nesmysly. Není žádný důvod se domnívat, proč by zvířata neměla mít, aspoň obratlovci, vědomí. A dneska je taková vlastně nejpopulárnější teorie, kterou vám představím, která tvrdí, a to velmi autoritativně, že vědomí podobné člověku, fenomenální vědomí, který je schopný prostě prožívat v těch kvalitách, vzniklo před 500 miliardou let, to znamená v Kambriu, před 520 miliony let. A to konkrétně tady u toho organismu, který se jmenuje Haiko ichthys, je to taková malá takový strunatec, předchůdce čelistnatých ryb. Je to teorie, se kterou přišel Feinberg a Malat, dva významní vědci, před 5 lety. A jak, na základě čeho oni vlastně argumentují? Zkuste mě sledovat, uvidíte, jak to je hezká argumentace. Oni tvrdí, že
vědomí, to znamená ten mapovací systém, který zjednodušuje, pro nás mapuje realitu, aby mapoval, tak musí mít ve své aktivitě, která se dá měřit, třeba pomocí EEG nebo zanořených elektrod do té nervové tkáně, tak ta elektrická aktivita toho mozku nebo nervového systému musí nějakým způsobem ve své geometrii korespondovat s tou okolní realitou. Jinými slovy, musíte najít nějakou část mozku, jejíž aktivita, jak tam pádí jednotlivé neurony, by korespondovala vlastně se strukturou té matice, na kterou dopadají fotony z vnějšího světa. Jo? Nebo jsme uspořádaní vnějšího světa. Jakmile najdeme, tvrdí ti autoři, jakmile najdeme takovýto systém, tak to znamená, že ten organismus už má vědomí. V případě člověka a savců existuje vizuální kůra, což máme occipitálním týlem laloku všichni, která je zodpovědná za zrak. Máme sluchovou kůru temporálně ve spánkovém laloku, která odpovídá za sluch. A skutečně elektrická aktivita, když to měříte, když ji hustě pokryjete elektrodami, tak ta elektrická aktivita té vizuální kůry skutečně koresponduje s tím, co máte na sítnici, nebo z geometrií fotonů, tak jak dopadají na vaší sítnici. To, co vidíme, nebo to, co se dá změřit vlastně v té vizuální kůře, je obraz toho vnějšího, toho, co máte před očima, ale je obrácený, což není žádný problém. Mozek si to přetočí a pro nás prostě ten svět není obrácený. To znamená, máme mapovací systém v mozku a jak má mapovací systém, tak to znamená, že tam musí být ta mapa, jo? že tam existuje to mapování. A oni právě, jeden z nich je paleontolog z těch autorů, a oni tvrdí, že už tady ta vyhynulá rybička z Kambria měla ten mapovací systém. Jinými slovy, oni tvrdí, a je to obecně uznávané, že vědomí velmi podobné našemu, pochopitelně bez jazyka, mají vlastně všichni savci, pochopitelně, ale také ryby, a to od čelistnatých ryb výše. Mihule vědomí nemají, protože mihule ještě nemají vlastně ten izomorfický kortex, to znamená tu kůru mozku, která by mapovala tak, jak jsme si řekli. Já jsem primárně psychiatr. V případě takto silné teorie samozřejmě je to nesmírně atraktivní, taky vlastně vysvětlující rámec pro vznik psychických poruch. Co jsou to psychické poruchy? No, psychické poruchy nejsou nic jiného, než nějakým způsobem transformovaná nebo změněná nebo posunutá ta mapa. Můj schizofrenní pacient vidí ten svět trošku posunutý než já. My tomu říkáme duševní porucha, ale ve skutečnosti to je posun vlastně v tom mapování, tak jak jsme si říkali, a tak taky k tomu výzkumně je možné přistupovat. Mimochodem, v okamžiku, kdy takhle uvažujeme vlastně o psychických poruchách, tak tam také nezůstává žádný prostor pro to, abychom naše pacienty stigmatizovali nebo z nich dělali něco horšího, než jsme my. Mimochodem, jo, třeba k posunu může dojít, když jste opilí, nebo když jste intoxikovaní, nebo i ve spánku. Jo. Každý z nás má několikrát za noc REM spánek, v tom se nám zdají sny, a ty sny jsou velmi podobné tomu, vlastně, co třeba prožívá pacient ze schizofrenií. Další zcela zásadní otázka, se kterou se potýkáme, je hledání takzvaných neuronálních korelátů vědomí. Řekli jsme si prerekvizita, podmínka pro to, abychom prožívali fenomenálně, je ten mapovací systém, to jsme si říkali, a dneska běží vlastně celá obrovská výzkumná jako trend výzkumný je zjistit právě, jak dochází přesně k té transformaci vnějšího světa do těch obrazů, které my prožíváme. A tomu se té transformaci se říká neuronální koreláty vědomí. Předpokládáme, že máme nějaké vnější stimuly, které se v mozku transformují do kooperujících oblastí, a výsledkem je potom nakonec nějaký kvalitativní prožitek. To, co je důležité si u toho uvědomit, je to, že aby se nám do vědomí něco dostalo jako předmět, jako věc, tak to musí překročit určitý práh. Když se podíváme okolo sebe a řekneme si, z kolika věcí se skládá tato místnost, jo, tak budete počítat a napočítáte několik set nebo několik tisíc věcí. Jo, normálně. Jo. Nenapočítáte několik desítek miliard,
věcí, to už ne, to už nejsou věci, to už je moc malý. Jo? Ale napočítáte taky 10, napočítáte něco mezi tím, co tím chci říct. Ten počet vlastně věcí, ze kterých se skládá svět, by teoreticky mohl být výrazně menší anebo výrazně větší. Ale pro nás je právě takový, jako pro nás je. To znamená, někde v mozku musí dojít k tomu, že ta realita se pro nás prahuje. Předpokládáme, že existuje nějaký neuronální systém vědomí, který vytváří podmínky pro to, aby se mi něco vyjevilo předmět, tenhle předmět. No. Ale aby se vyjevil tento předmět a ne prostě molekuly, ze kterých se skládá ta tuška, abych řekl, to je tuška, tak to znamená, že se to musí někde uříznout a to uříznutí je právě další taková jako zajímavá věc. Co dělají psychedelika, se kterými já výzkumně hodně pracuji, proč ten charakteristický vlastně posun vidění světa, když někdo je intoxikován psilocybínem nebo LSD, je tak enormní. No, jedna z věcí je, že ten práh pro to, co už mozek vnímá, se výrazně sníží. To znamená, ten svět se skládá najednou během té intoxikace z mnohem víc věcí, které jsou navíc ještě geometricky uspořádané, točí se podle hudby, jsou symetrické podle několika os, člověku se to líbí, ale my přemýšlíme jako ve výzkumu, proč to je takhle a ne jinak. No je to prostě proto, že se sníží práh. Jinými slovy, je to jako kdybyste prostě měnili třeba velikost pixlu, ze kterého se skládá fotka. Jo, ty pixely můžou být obrovský, pak na té fotce nic neuvidíme, nebo jsou moc prťavý, pak to je příliš hustý ten obraz a taky nic nevidíme, je to někde mezi. Jinými slovy, nakonec potom vnímáme, se vědomí a prožíváme to, co je pro nás relevantní. Náš mozek je nastaven na homo sapiens jako druh. A proto až něco je pro nás relevantní. Relevantní je to, co je pro nás predikovatelný, co je stabilní, co je pravidelný a co je pro nás důležitý. Příklad. Máme vodu, já nevnímám nějaké subatomární částice vody, nevnímám atomy, nevnímám molekuly, nevnímám Brownův pohyb. Já vnímám prostě až hladinu vody, ze které se mohou napít, nebo která, když to je vlna, mě může spláchnout. To je ta velikost pixlu, to je ta míra prahu, kterou si musíme uvědomit, že náš mozek má nastavenou. Další věc, kterou jsme změnili už na začátku a u které bych se rád zastavil, je čas a prostor. To znamená, svět se nám jeví ve svých kvalitách a ten se nám jeví v dynamice, v čase a jeví se nám v prostoru okolo nás. Prostor a čas jsou ekvivalentní podle fyziky, pro nás ne. Pro nás geografie je něco úplně jiného než historie. Jak to je možné? Nejpravděpodobnější vysvětlení, prosím vás, je to, že mozek úplně jinak zpracovává čas a prostor. Že to je prostě iluze, nebo je to produkt prostě toho, co dělá náš nervový systém. Pardon, kontrolní otázka. Dobrý? Srozumitelný? Jo? Nestrácíte se mi? Když tak musíte koukat hodně vyděšeně, nebo usínat, jo? Nebo se přihlašte. Ale jo, nechci vás ztratit. Co je to čas, prosím vás? Čas je nějaký proces, který nám umožňuje prožívat dvě nesimultánní teď, nějak simultánně. Jo? Jedno teď, druhý teď. Jo? Dvě události, co je mezi nimi, co je spojuje. Čas. Jo? To je ten princip. Čas je pro nás zcela zásadní, prostě proto, protože lineární plynutí času, které je nesamozřejmé, to jsme si řekli, nám umožňuje prožívat svět v jeho kauzalitě. Kauzalita neboli příčinnost je to, že jedna událost dělá tu druhou, je příčinou ty druhý. Jo? Aby kauzalita mohla fungovat, tak to musí být to, že čas té jedna je před tím, než je ten, že příčina předchází následku. Jo? Kdyby čas neplynul, tak by ten mechanismus kauzality vůbec nefungoval. Mimochodem, otázka kauzality jako důsledku lineárního plynutí času je otázka, která je velmi intenzivně studovaná celou řadou filozofů a velmi často je to opět zpochybňováno, že to je jako nějaká výlučně lidský konstrukt. S časem hodně pracoval, prosím vás, německý filozof Edmund Husserl, jehož jméno doporučuji, abyste se naučili, který je zakladatelem směru, který se označuje jako fenomenologie.
A je to filozofický směr, ve kterém on vlastně, který vychází z představy, že abychom mohli vůbec něco jistého říct o světě, v případě všech těch omezení, o kterých jsme se teďka povídali, tak musím mít nějakou jistotu a ta jistota je prožitek. Jo? To, co já prožívám, to jediné a od toho to musíme celý postavit. Na tom je založená celá jeho filozofie, která má nesmírně důležitou komponentu a ta je právě věnovaná času. Podle Husserla a jeho následovníků, to, co nás dělá lidmi, je prožívání času. Čas prožíváme jako nějaký imaginární punktální bod teď, to je přítomnost, který přichází z minulosti, za náma je minulost, on používá termín retence, to znamená to, co tahneme za sebou jako ocas, to, co se přihodilo, a před náma je protence, to znamená to, do čeho se hrneme a co je před námi. To má náš prožitek vlastně rozkročený mezi tou retencí, mezi minulostí a budoucností a tady někde se snažíme ulovit ten přítomný okamžik teď, což je velmi obtížný. O tom jsou všechny meditace, o tom je indická, východní filozofie. Je to o tom dostat se co nejblíž k tomu okamžiku teď. Čím se liší teď přítomnost od minulosti a od budoucnosti? Prosím? Samozřejmě liší se spoustu věcí, ale nejobecnější parametr, kterým se liší, je zřetelnost nebo přesnost. Ta přítomnost je pro nás zřetelná. To, co je v minulosti, nebo to, co bylo v minulosti, se v naší hlavě postupně rozpouští. Je to méně zřetelné, je tam větší entropie. A to, co je před námi, my odhadujeme, nevíme, kam to půjde, tak tam je taky větší entropie. To znamená, my jsme vlastně nějakým zaostřeným okamžiku, který stojí přesně mezi rozostřenou minulostí a ještě víc rozostřenou budoucností. A mezi tím se vlastně pohybujeme a jedeme v tom proudu. A považujeme to za samozřejmost. Nicméně, náš pohyb v čase samozřejmostí vůbec není. A souvisí to s nesmírně zajímavou knihou a nesmírně zajímavou úvahou, která souvisí s oxfordským filozofem McTaggartem, který v roce 1908 napsal proslulou knihu, která se jmenuje Nereálnost času. Ten McTaggart v ní podal důkaz toho, že čas neplyne, že stojí, a do dneška ten důkaz vlastně nebyl pořádně vyvrácený a následně ovlivnil spoustu myslitelů. Jak ta argumentace, pokusím sám to vysvětlit, není to úplně jednoduchý, ale pokusím sám zprostředkovat tu argumentaci, protože je roztomilá. On říká, že vlastně čas můžeme vnímat jako dvě série, nebo dvě řady. První řada je právě řada od minulosti přes přítomnost do budoucnosti. To znamená to rozkročení, jaká jedu, teď jsem přítomnosti, za mnou je minulost a jedu dopředu. Což je jedna jakoby řada. Pak je druhá řada, která definuje čas, a to je to, že něco je před a něco je potom. Jo? To je jakoby statický. Teď přednáším o tom, co jsme začali a co jsem byl Pavlem uvedený. Jo, to bylo předky, tohle je potom. Jo. To jsou dvě série, on říká, no ta první série je pro nás jako vlastní, tak se na ní pojďme podívat. A uvažuje následujícím způsobem. Událost U je přítomná teď, říkám tuto větu v tomto okamžiku. Jo. Současně tato událost U, teď říkám tuto větu, je budoucí v nějakém minulém okamžiku, když jsem ji ještě neřekl, tak to byla budoucí. Současně ta událost U, která je teďka přítomná, teď říkám tuto větu, je minulá v nějakém okamžiku budoucnosti. Jo? To znamená, ta událost U je současně přítomná, současně je minulá a současně je budoucí. Což je nutný důsledek vlastně této úvahy. A tenhle ten závěr z té série A je v hrubém rozporu vlastně s tou sérií B, protože přítomná by měla být po minule a před budoucí. Jo? Takhle prosím nás, to je tlustá kniha, takhle on argumentuje, je to prostě parádní. A co tím chci říct? Byl to čistý logik, z hlediska logiky prostě čas jako neplyne. Pojďme se podívat na prostor. Co je to prostor? Prostor je nějaký pro nás teda trojdimenzionální systém, který umožňuje koherenci a provázanost věcí. Pro nás ten prostor je třírozměrný, což je absolutně netriviální, protože fyzika nám říká, aspoň současná fyzika říká, že těch rozměrů z největší pravděpodobností je mnohem víc a nejpravděpodobnějších 11.
Jo, žijeme v 11 rozměrném světě, jinak by to nevycházelo, ta kvantová fyzika. Pro nás ten svět má 3 alias 4 rozměry, když k tomu přidáme čas. Proč? Pokusím se vás namotivovat ke čtení dalšího myslitele, a to je Maurice Merleau-Ponty, což byl francouzský fenomenolog a významný filozof, který se kladl stejnou otázku. Jo? Zas věci, které pro nás jsou triviální a samozřejmě, jakože prostor je trojrozměrný, společně dneska zpochybňujeme. Tak jenom abyste věděli, tak to dopadne, když člověk 25 let zkoumá psychedelika. Mimo jiné. Takže Merleau-Ponty přišel s představou, že ten trojrozměrný prostor, vlastně se, že ten vjem trojrozměrného prostoru, nikoli osmirozměrného, se objevuje v prvním roce života člověka, když to batole prostě se staví na nohy. Jo, to malé miminu se staví na nohy, poprvé se postaví na nohy. A co je? Je v rozkyvu. Dopředu, dozadu, doleva, doprava a nahoru, dolů. Jo? A tohle ten rozkyv toho miminka mu dá základní uspořádání světa, do kterého potom celý zbytek života ten svět usazuje, a to jsou ty tři rozměry. Navíc ta hloubka, to znamená ta předozadní osa, je pro to miminko, ale i pro nás důležitá, protože ona ukazuje, co je pro nás v daný chvíli důležitý a co není. Co je důležitý je vepředu, proti tomu se stavím, a co je nedůležitý, to je zatím. Výška a šířka umožňují věci porovnávat, jako to miminko, když se to takhle koukalo, rozkývaný okolo toho světa. To nám dává základní impresy, možná to tak je, možná to tak není, to já nevím, ale dává to jako základní impresy toho trojrozměrného světa. Nicméně, je skutečně trojrozměrný nebo není? Jak jsme na tom s časem, Pavle? No, pane profesore, už se nám pomaličku vyčerpává 45 minut. Super, dobrý, nevadí. Tato jistota, že svět je trojrozměrný, končí, prosím nás, nebo skončila v roce 1854, a to konkrétně 16. června, kdy proslovil v Heidelbergu proslovil Georg Bernard Riemann svoji přednášku o vyřešení topografie N rozměrného prostoru. Až do tohle to byl matematik, do něj vlastně geometrie předpokládala, byla euklidovská, předpokládala trojrozměrný prostor. Riemann přišel vlastně s důkazem a s vyřešením toho prostoru, s vyřešením vlastně geometrie a položil základy geometrie libovolného počtu rozměrů. Vytvořil robustní matematický nástroj, který nakonec umožnil ku příkladu Einsteinovi vyřešit teorie relativity a dal základní nástroj vlastně fyzikům, kteří vědí, že když narazí na nějaký neřešitelný problém, tak stačí přidat jeden rozměr a ten matematický neřešitelný problém najednou se vyřeší. Takhle přesně to udělal Einstein, který použil Riemannův tenzor, přímo ten nástroj, se kterým on přišel. Ta přednáška, prosím vás, jenom pro vaši inspiraci, byla tak jako zásadní pro celou Evropu, že ovlivnila evropské myšlení natolik, že se začalo i umělce všechny začali prostě fascinovat představa čtvrtého rozměru, že by tady mohl být někde čtvrtý rozměr, do kterého nemůžeme. Inspirovalo to vlastně obrovský zájem o spiritismus, prostě o duchaření, o kultní vědy a podobně. A začalo se přemýšlet o tom, jak by bylo možné vlastně ten čtyřrozměrný prostor si představit. Takže tohle je třeba takzvaný tesseract, což je krychle, která je transformovaná do čtyřrozměrného prostoru. A tento geometrický útvar, což je čtyřrozměrná krychle, inspiroval taky Salvatora Dalí k tomuhle slavnému obrazu, který asi jste viděli, což je Kristus ukřižovaný na tom tesseractu, na té čtyřrozměrné krychli. Jo? To vidíte. Současně to inspirovalo k příkladu jednu odnož bolševiků, kteří se snažili bolševickou revoluci v Rusku vlastně naplnit ideologii čtvrtého rozměru a představy vlastně toho čtvrtého rozměru. A Vladimir Ilič Lenin tenkrát napsal knížku se strašným názvem Materialismus a empiriokriticismus, kterou my, kde jsme ještě měli komunismus, jsme museli prostě číst na gymnáziu. Ta knížka se nedá číst, ale on tam přišel s touhletou úžasnou větou jako v rámci kritiky. Chci tím jenom demonstrovat to, jak objev N rozměrného prostoru ovlivnil vlastně celou evropskou kulturu a inspiruje nás to do dneška. Nakonec jsme se dostali až do představy toho, že ta nejelementárnější jednotka, ze které se skládá tento svět, je Jaukalabyho 11-rozměrná varieta, se kterou se spekuluje, že tohle je
jo, transformovaná do 2D, takže těžko je to představitelné. Na závěr toho povídání se pokusím vysvětlit, proč teda náš mozek procesuje čas a prostor odlišně. Dneska se domníváme, že prostor v mozku je zpracován prostřednictvím takzvaných konektivitních vzorců, to znamená propojení různých částí mozku. To znamená, ta realita je pro nás trojrozměrná, prostě proto, že mozek trojrozměrně propojuje jednotlivé komponenty, ze kterých jednotlivá kvália, ze který ta moje vizuální scéna se skládá. Takhle asi vzniká čas v nás, v mozku. Úplně jiný mechanismus pro nás souvisí s časem. V našem mozku, když nasadíte někomu EEG čepici, tak měříte EEG signál a EEG signál se skládá z celé řady navzájem vlastně napasovaných oscilací o různé vlnové délce, o různé frekvenci. V mozku máme základní teta frekvenci, která je okolo 4 Hz, ale od ní se potom odvozuje alfa, ta má 7 až 10, beta 20 do 20, a gamma prostě 30 až 100 Hz, jako různé oscilace, které jsou nicméně navzájem ve vazbě. A ta nejčerstvější vlastně představa toho, jak v našem mozku vzniká čas, je takováhle. Máme nějaké pomalé oscilace, dejme tomu teta, které jsou intrinzické, které jsou vnitřní a které jsou vlastností mozku, vlastností nás jako biologického organismu. Tam běží tam nějaká prostě pomalá oscilace. A do této pomalé oscilace vstupují vlny, které jsou produkovány, nebo výchylky, které jsou produkovány z našich smyslů, z toho vnějšího světa, které tady prostě jsou na to posazené a napasované na tu pomalou intrinzickou oscilaci. Ta pomalá intrinzická oscilace, to, co tam běží nezávisle na tom, co přichází z vnějšího světa, je náš pocit plynutí času. Jo, zavřeme oči, cítíme, že plyne. Jo? I když se nic neděje. To jsou ty mozku vlastní pomalé oscilace a to, co potom se uděje, moje slova, to, že se vidíme, prostě jakýkoliv signály, informace z okolí, jsou na to napasovány a to jsou ty události, které se odehrávají uvnitř našeho vnitřního času. To znamená, prostor a čas jsou dva systémy odlišně zpracované v našem mozku, které se mohou změnit jak v případě psychické poruchy, tak v případě intoxikace psychedeliky. Teďka skončím a zbytek dáme do diskuze. Jo? Děkuji za pozornost. Tam. Vás teď dovolím posadíme do prostřed. Pane profesore, děkujeme za krásnou přednášku. Já si dovedu představit, že pro studenty gymnázia tam mohlo zaznít hodně pojmů a teď také bude příležitost si nejasnosti vysvětlit, případně budete mít možnost jako vždy pokládat dotazy i ohledně dalších odborných působností pana doktora. A já jenom předtím, než s Aničkou Vavrošovou vstoupíme do diskuze, tak si poděkovat za možnost, že jsem se mohl dnes posadit na moderátorské křeslo, byť už student gymnázia nejsem, ale nebudu předstírat, že se s panem profesorem neznáme. Už jsme i v Opavě jednu debatu spolu před rokem měli a medicína a fyzika jsou moje největší lásky, takže díky za to. A prosím Aničku, jestli by měla první dotaz. Tak pane profesore, mě by zajímal váš názor na panpsychickou teorii vědomí, že vlastně každá částice tady na světě má nějaké svoje malé primitivní vědomí a proto je náš mozek tak komplexní. Prosím vás, to je úplně úžasná otázka, jakou za ní. Panpsychismus jako představa, že mysl, psychika je složkou i vlastně jiných entit než je člověk, nebo dokonce složkou neživé hmoty, je stará, byla původně nejpopulárnější, byla v renesanci a vyskytuje se už v antice. Dneska se nám vrací do seriózní vědy zadními dveřmi a to velmi intenzivně z tohoto důvodu. My předpokládáme, my jsme se nedostali ke všemu jo, v těch tématech, ale že nějakým způsobem neuronální sítě, které máme v mozku, nějakým způsobem nakonec, když jsou správně organizovány, vytvoří to vědomí a umožňují nám prožívat svět fenomenálně, za prvé, a za druhý nám umožňují prožívat sami sebe. Jo, být vědomi sami sebe.
ten panpsychismus, který vlastně dneska, a ve vědě se snažíme najít minimální konfiguraci neuronálních dějů, která toto už umožní. Jo? My víme, že to asi má ta rybička, nebo že to mají ty ryby, že to mají savci, ale nevíme přesně, co to je. Jo? To mapování, o kterém jsme hovořili, jenom půlka problémů. Jsme neodpověděli na to, kdo do té mapy se kouká. Jo? Což je to podstatné. No. Ale v podstatě ty filozofické úvahy inspirované neurovědou, založené na představě, že mozek nějak nakonec vytvoří to vědomí, nutně vedou k předpokladu, že to vědomí by mělo být přítomno vlastně v jakémkoliv systému, který je uspořádán podobně jako lidský mozek, nebo který by vlastně reflektoval tu minimální konfiguraci dějů, která v mozku se musí odehrát, abych já prožil vědomou zkušenost. To znamená, dotažení úvah o hmotném podkladu lidského nebo vědomí jako takového nutně vede k předpokladu, že nejsme sami, kdo to vědomí máme. A to je ten panpsychismus. Panpsychismus má vlastně ten moderní má dvě verze. Jedno je plný panpsychismus, který říká, vědomí má i neživá hmota, a druhý je parciální, který říká, neživá hmota má proto psychické vlastnosti, to znamená, když se nějak správně uspořádá, tak může prožívat to vědomí. Je to srozumitelné? Nejsem. Jak tady sedíme v sále, tak všichni máme dojem, že vnímáme nějakou možná objektivní realitu, ale stejně jsem se vás chtěl, pane profesore, zeptat. Fyzici mají tu výhodu, že si můžou vymyslet rozměru, kolik chtějí a vytváří modely, které nějak fungují, ale jestli my jako běžní lidé v realitě vlastního života vůbec jsme schopni přistupovat k objektivní realitě. Jestli ten koncept vůbec dává smysl, že existuje něco jako objektivní realita, nebo to vědomí je natolik selektivní, že zkrátka o objektivní realitě z hlediska naší vlastní fenomenologie nebo gnoseologie hovořit nemůžeme. No, to je samozřejmě zase další jako navýsost filozofická a zásadní otázka. My se asi nemůžeme nikdy úplně dotknout toho, jak ta realita je doopravdy. Kdyby k tomu došlo, tak se mapa stává krajinou. Jo? Tak vlastně my se stáváme tím světem. To znamená, my nějaký odstup a nějaký zjednodušení od toho světa musíme mít. A protože ho mapujeme, když to bude jednak ujedný, tak se staneme tím světem. No, my se tím světem možná staneme, až umřeme. Jo? Tak prostě začne mapovat jednak ujedný. A dokud jsme živí, tak máme nějaký odstup. A vlastně naším úkolem, intelektuálním úkolem je podle mě se tomu jenom blížit. Jo? A vědět, že ta omezení tam jsou, to jako víme, to jsme si řekli. Současně bychom si měli být vědomi, já se domnívám toho, že to, jak ten svět vnímáme, je netriviální, že pravděpodobně o nějaké rozměry přicházíme v tom a měli bychom se snažit myslet jako ve víc rozměrech. Jo, to si myslím, že je civilizační výzva, která nás čeká. Myslím, že moje věková skupina se často v ezoterice může třeba setkat s pojmem kvantová teorie vědomí. Tak jestli můžete přiblížit, co to je, čím se to zabývá? Samozřejmě úvah o podstatě vědomí je mnoho a na kvantovou teorii se dá taky napasovat cokoliv. Ten problém, který já s tím mám, a nejsem sám, spočívá v tom, že když vysvětlujeme nějaký systém, tak bychom měli vysvětlovat o jednu, maximálně o dvě úrovnění, že to znamená, skládali se, víme-li, že souvisí mozek s myslí, což víme, stačí se bouchnout do hlavy a prostě změní se nám obsah mysli, nebo se intoxikovat, nebo se zbláznit. Takže my víme, že to souvisí s mozkem, no a měli bychom se snažit vysvětlit o ten nejbližší, nižší vlastně systém, to vědomí, to znamená přes mozek. Když budeme skákat až na kvantové děje, tak pravděpodobně se nikam nedostaneme. Dneska existuje jedna silná vlastně kvantová teorie vědomí, která souvisí s jménem amerického fyzika Rogera Penrose, což je nositel Nobelovy ceny a je to jako významný teda vědec a myslitel, který asi už 20 let rozvíjí kvantovou teorii vědomí. Je to asi jedna z těch mála, které jsou seriózní. A ta teorie je zajímavá, on předpokládá, že vlastně vědomí vzniká v mikrotubulech, které vlastně tvoří kostru neuronů, že nevzniká vlastně na přenosu mezi neurony, tak jak my se domníváme. Ale je v tom osamělý relativně, drží tuhle tu pozici, drží tu teorii, ale není to určitě nějaký jako mainstream, prostě metodicky je to příliš vzdálené. Já bych se vás ještě zeptal všechno to, o čem hovoříme, o čem jste hovořil v té přednášce. To jsou věci, které můžou znít ohromně teoreticky, ale samozřejmě mají svoje implikace. A taková věc, která mě zaujala vlastně v
té větě, kterou jste říkal před pár vteřinami, že teprve po smrti budeme mapovat jednak jedné, tak jsem vás vlastně chtěl požádat, jestli byste tuto úvahu mohl rozvinout o tom, co se stane, když ten mozek začíná uvadat a to vědomí, pokud se transformuje, tak jakým způsobem? Já pochopitelně nevím, co je po smrti a nevím ani, co je, když mozek umírá, ale několikrát jsem prožil vlastní smrt při různých vlastně experimentech, kdy jsme vlastně studovali hlavně ketamin, anestetikum, které má psychedelické vlastnosti a v určité dávce dělá prostě skoro u většiny vlastně těch lidí dělá prožitek, pocit rozpadu a prožitek vlastní smrti. Je to jako zajímavá zkušenost. Postupné dezintegrace právě toho obrazu světa, tak jak to probíhá. Což je jedna věc, co mě napadá k té otázce vaší. Druhá věc, která mě napadá, je to, o čem jsem ještě chtěl hovořit, ale jsem přetáhl tu úvodní část. Já teďka se zabývám vlastně léčbou deprese u umírajících lidí, kde, a je to oblast právě, která ukazuje přesně na to, kde už naše vědomí prostě nefunguje. Řekli jsme si, vědomí je udělané tak, jak je, aby bylo pro nás adaptivní a umožnilo nám prostě přežít, nám jako lidem. Většinou to funguje, ale je tam několik prostě děr, kde to prostě nefunguje. A jeden z těch problémů je otázka naší vlastní smrtelnosti a konečnosti. Tam prostě to nefunguje, prostě, a ačkoliv to je věc, která je samozřejmá, která je nutná, tak nám to nedává smysl. V okamžiku, kdy myslíme na svoji smrt, nás to zúzkostňuje. A v okamžiku, kdy myslíme poctivě na svoji smrt, tak pochopitelně to relativizuje celé naše pinožení a veškeré naše snažení. Za normálních okolností máme celou řadu psychologických obranných mechanismů, které nám umožňují nebýt konfrontováni s tím faktem, že jsme smrtelní a že jednou nebudeme. Ale když onemocníme nějakou vážnou nemocí, ku příkladu rakovinou, a ta prognoza je špatná, tak najednou už ty mechanismy přestanou fungovat a člověk je tomu vystaven prostě naplno a strádá. Jo. A já mám nějaký projekt, kde se snažíme vlastně zjistit, jestli by psychedelika mohla pomoci právě s depresí, která doprovází umírání nebo pokročilá stádia nádorových onemocnění. Jinými slovy, psychedelika jsou nástrojem, který umožňuje dočasně po dobu té intoxikace vidět těch rozměrů, myslet ve víc rozměrech, než to standardní nastavení mysli. A právě na uchopení takhle zásadního problému, jako je konečnost našeho života, potřebujeme prostě nějaký robustní nástroj, přidat ten rozměr, jako přidal Einstein rozměr z Riemannova tenzoru a objevil teorie relativity. Děkuji za odpověď. Já se vlastně na to ptám trošku tendenčně, protože naše předchozí beseda moderních výzev lidstva, jak víte, se věnovala umírání. A zrovna vy jste o tom začal hovořit, ale také jsem se chtěl zeptat na to studii využití ketamínu v té fázi života, kdy člověk už pomalečku se světem loučí. A chtěl jsem se vás zeptat, jestli už teďka jsou nějaké hmatatelné výsledky, že ketamín může lidem pomoct od té velké existenciální úzkosti. Děkuji. No, nejen ketamin, hlavně psilocybin, to už je zdokumentováno i dalšími vlastně výzkumníky. Dneska máme asi 5 velkých studií, nebo vlivných studií, které potvrzují, že by to skutečně mohlo pomoct. Jo. My víme, že správně vedená psychoterapie s pomocí jednoho z těch psychedelik skutečně může odstranit tu depresi a to na pořád dlouhodobě. Takže máky lidé, když potom přežijí, tak ta deprese už se jim nevrátí. To, co je zajímavé na té studii, co děláme teďka my, je to, že my vlastně porovnáme proti sobě už 2 ta psychedelika, ketamin proti psilocybinu. Psilocybin je ta účinná látka z lysohlávek. No, takže vlastně pracujeme s těmi pacientami, je to nesmírně jako zajímavá práce, ale taková jako hluboká psychoterapie. Vy tedy pracujete s tím zážitkem v té mystické dimenzi tak, aby si ten člověk uvědomil vlastní smrtelnost. Mě zajímá, jestli naopak existují nějaké nevýhody toho zážitku, jestli ten zážitek zkrátka nemůže být pro někoho až příliš náročný. A který zážitek? Na těch psychedelicích třeba. Prosím vás, dobře se ptáte, psychedelika, co to je, jo, teda, ať to otevřeme to téma. Psychedelika představují skupinu jako psychofarmak, které alterují lidskou mysl tak, že mění vnímání, člověk vnímá něco, co není, nebo to, co je, vnímá jinak, mění emotivitu, typicky je tam lehce nadnesená taková extatická nálada,
a mění myšlení. Člověka napadají věci, které by ho nenapadly. Prostě to myšlení jde po jiných cestičkách než normálně. S ohledem na to, že to je vlastně jeden z mála nástrojů, který umožňuje myslet svět úplně jinak, než ho myslíme normálně, to má pochopitelně terapeutické využití v jinak neléčitelných stavech. Nicméně má to také obrovská rizika, pochopitelně. Ty prožitky se můžou zvrhnout, může se objevit takzvaný bad trip, což je taková paranoidně úzkostná reakce, kdy se člověk vyleká toho efektu. A ta člověka může vlastně poškodit na celý zbytek života, protože může navodit něco jako posttraumatická stresová porucha. No, zapíše se to hluboce do struktury psychiky člověka a provází ho následky toho celý život. To znamená, je nezbytné umět správně víc to vedení a prostě má to nějaká pravidla. Jo, je to nástroj, který má dvě strany. Děkuji, že jste vlastně otevřel to téma psychedely, které je ohromně zajímavé. A připomněl bych našim posluchačům to, co zaznělo v té přednášce. Pokud jsem tomu správně rozuměl, tak vy jste vlastně prezentoval tezi, že tak, jak se díváme naším zrakem, vnímáme realitu nebo vnímáme tady ty objekty před námi, tak topograficky se ten obraz přenáší do toho primárního vizuálního kortexu, který máme tady vzadu na hlavě. A chci se zeptat, jestli tomu správně rozumím tak, že ve chvíli, když člověk požije psychedelikum, tak právě tento přenos, který je, řekněme, topograficky symetrický, tak je určitým způsobem narušen. Přesně tak. A my třeba u nás v ústavu studujeme prostě, co to znamená to narušení, kde dojde k tomu narušení. Jo? A to, co dneska se ví, je tady na tom mozku je tak nějak, jakási konektivitní síť, to znamená měra propojení různých oblastí, která reprezentuje třeba scénu prostorovou nebo vizuální, kterou máme. A po podání psychedelik vlastně dojde k tomu, že klesne práh a ty jednotlivé částky se propojí mnohem hustěji. Jo? To znamená, dojde tam ke zvýšení konektivity, je tam větší počet různých konektivitních vzorců, který potom odpovídá tomu, jak se obohatí ta realita. Však už je to psychedelikum, jo, v té vizuální scéně najednou je toho víc než před tou intoxikací, tak to bude souviset nejspíš s takovýmhle nějakým systémem. Když lidé začínají experimentovat s omamnými látkami, třeba právě s psychedeliky, tak se často setkáváme s tím, že taková ta začáteční startovací droga může být třeba marihuana. Tak nás zajímá, jak se liší marihuana v účinku, případně jestli je nějakým způsobem nebezpečnější než psychedelika, popřípadě méně. Možná si to trošku vysvětlíme, ať to nemícháme dohromady. Prosím nás, laická veřejnost do dneška vlastně míchá dohromady psychedelika a návykové látky, což je základní chyba, kterou jako odborníci všichni vědí už dávno a musíme dělat osvětu teda. Jo. To, že nějaká látka je návyková, co to znamená vlastně, kde se to bere a co jde, prosím nás. My, jak jdeme světem, jak se pohybujeme realitou, dejme tomu v čase teda, jestli existuje, tak mapujeme ten svět, to jsme si říkali, nejenom topograficky, ale mapujeme ho taky z hlediska toho, jak daná situace pro nás je výhodná nebo nevýhodná. To znamená, ty mapy, které my neseme v sobě, které se týkají třeba minulosti, mají v sobě taky nějaký tagy, nějaký značky, které říkají, tady to bylo fajn, tady to bylo pitomý. Tohle je místo, to, které bylo fajn, které bylo dobré následovat, a tohle je místo, kterému bych se měl vyhnout. Jo? Tomu se říká emoce. Emoce nejsou nic jiného. Emoce jsou právě vlastně ten nějaká hodnota, minus 10, plus 10, která říká, jak nám na daném místě té mapy bylo v minulosti. S tím, že lidská motivace, stejně jako motivace laboratorního potkana nebo kohokoliv dalšího, vlastně se od toho odvíjí. Jo? Laboratorní potkan nebo my následujeme tam místa, kde jsme byli odměňováni, kde nám bylo dobře a vyhýbáme se tím, kde nám bylo špatně. Jo? Takže předpokládáme, že mít maturitu znamená mít sociální úspěch, že mě bude lepší. Proto směřujete k maturitě a necháte se tady trápit. Pak vysoká škola, ono to bude ještě o něco lepší. Jo, i tam mi to říkali. Na té mapě před sebou to máte jako pozitivní. Tak tam člověk jde. Jo, s někým si dobře popovídat, mít prostě dobrý jídlo, mít dobrý sex. To všechno jsou věci, které jsou vysoce ohodnocené, takže my prostě je tam takhle jako následujeme na té mapě. So far, so good. Ten systém je jemně naladěný a když do něj vstoupíte s hrubým a řídí to dopamín. Dopamín je ten mediátor,
který říká dobře, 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 dobře na té mapě. Když do toho vstoupíte s nějakou drogou, která zvyšuje dopamin, tak ona ho zvýší tisíckrát víc než ten dobrý sex, sociální úspěch nebo dobrý jídlo. To znamená, okamžitě se to stane tím místem na opě, který je následovaný spíš než dokončení školy, než dobré jídlo, dobrý vztah a tak dále. A to je ta tragédie vlastně návykových látek. Všechny látky, které zvyšují dopamin, jsou potenciálně návykové. To znamená stimulancia, opioidy a kanabis taky zvyšuje dopamin. Jo? Halucinogeny, alias psychedelika, jsou úplně jinou skupinou, protože dopamin nezvyšují, proto na ní nevzniká závislost. Ty působí přes systém serotoninu, což je jiný systém, který nesouvisí takhle prvoprávnově s tou náladou. Proto psychedelika nenesou v sobě ten pozitivní emoční náboj automaticky. Může to člověk mít hnusný, prostě bad trip, nebo to může být placatý emočně, když to ten amfetamin to v sobě nese. Jo? A to je ten rozdíl, protože tam ostrá hranice. Látky, které zvyšují dopamin, jsou návykové. Látky, které působí přes serotonin, návykové nejsou. A psychedelika návyková nejsou. Z toho hlediska ten kanabis je překvapivě nebezpečnější než psilocybin. Děkujeme za toto rozdělení, je to určitě důležité vědět. Navrhuji nyní, Aničko, že bychom kvanta našich otázek upozadili a zeptali se, zda jsou nějaké otázky od vás, publika, milí studenti. Díky. Mě zajímá, jakoby, jak vysvětlujete třeba near-death experience z hlediska vědomí? Skvělá otázka. Moc nějak, protože s tím konceptem se příliš se s tím nezabývám, ale možná to připomenem ostatním, o co se jedná. Near-death experiences jsou zkušenosti u lidí, kteří prožili klinickou smrt a pak se z ní vrátili. A to klasické, nebo to, co se o tom říká, je to, že v okamžiku klinické smrti víceméně všichni prožívají to samé, to znamená průchod nějakými tunely a bílé světlo na konci. Jo. Je to koncept, který je velmi populární od 80. let, nějaký americký psycholog Moody s tím přišel, napsal o tom knížku a teď prostě to bylo módní. Nicméně, když se bavíte s anesteziology, kteří mají vlastně ten resuscitaci na denním pořádku, denně resuscitují třeba 20 lidí, kteří mají zástavu srdce a klinickou smrt, tak oni vám potvrdí, že v podstatě tohle to prožívá hrozně málo z těch pacientů, jo, jeden ze 100. Je to není něco, co by bylo jako ubiquitérní, co by se toho týkalo po každý. To znamená, je to zajímavá otázka, co vlastně se děje, ale zatím to nevypadá, že by to byla skutečně nějaká úplně standardní reakce, která by se tam jako odehrávala, jo, která by byla typická. Jo. Ta empirie je jiná. Tak jo. Dobrý den. Já bych se předně chtěl omluvit, jestli můj otaz bude jako příliš jednoduchý. Každopádně vzhledem k tomu, že studuju techniku, mě u toho napadlo, zdali existuje nějaký výzkum, který právě, řekněme, působení těch psychedelik se snaží nahradit, dejme tomu, právě nějakým vybuzováním nějakých těch elektrických podnětů, dejme tomu i s použitím, jak je, řekl bych, v posledním roce nejvyšší jako číslo jedna v trendech, nějaké umělé inteligence, tak jestli víte jednak o něčem takovém, a případně, když už jsem u té AI byl, tak by mě zajímalo možná jenom váš názor, protože mě zaujaly některé ty definice vědomí, a ono v podstatě by šlo o nějakém už dnešním přístroji říct, že v podstatě to vědomí má, jelikož mapuje a na základě těch věcí, které s různými snímači z okolí získá, si udělá tu mapu toho prostoru, má dokonce i v sobě rozhodovací logiku. Tak možná jenom váš názor, jestli je toto podle vás jako korektní úvaha, nebo byste řekl, že ještě to vědomí ty stroje nemají. Děkuji. Děkuji, to je skvělý dotaz. Prosím vás, oba ty dotazy jsou výborný, jo? Díky. Začneme od toho druhého.
No, to je právě to, o čem jsme se bavili v souvislosti s tím panpsychismem. Skutečně mnoho výzkumníků se domnívá, že nejen, že vědomí nějaká vlastně univerzální vlastnost, byť třeba je trošku jednodušší než to lidské, která se týká jakýhokoliv systému. A to je ta moderní verze panpsychismu od skutečně jako seriózních vědců, který říkají od té doby, co prostě to promysleli teorii vědomí až do konce, tak se koukají, kam šlápnou, jestli tam náhodou není nějaký brouček jako na tom chodníku, že prostě to berou. Jinými slovy, je klidně možné. Jo, tam jde o to, jak se o tom uvažuje. A Giulio Tononi, což je jeden z nejvýznamnějších vědců v této oblasti, doporučuji Tononi, jo, moc by se mu to líbilo, ty články jeho, tak ten jako tvrdí, že vědomí má, že proto vědomí už má prostě dioda, jo, který má vědomí 1.0, že už jako, jo, takže jo, je možný tímto způsobem o tom uvažovat, nejenom počítače, ale ještě jednodušší systémy by teoreticky mohly mít, otázka je, jak to je. To druhé, co jste se ptal, to je jako z hlediska teda moc zajímavý taky. A mě k tomu napadly v podstatě dvě věci. My máme dneska celou řadu neurostimulačních metod, což je věc, kterou jsem se taky zabýval. To znamená, to jsou přístroje, kterými je možný stimulovat různé části mozku. Máme třeba repetitivní transkraniální magnetickou stimulaci, kdy silným magnetickým polem, který je pulzní, vlastně aktivujete populace neuronů, které jsou někde pod tou cívkou, musíte mít aspoň 1,5-2 tesla, prostě silný pole a pulzní. A když tím třeba aktivujete sluchový kortex, tak ten člověk slyší elementární zvuky. Když tím aktivujete vizuální kůru, tak tam máte vizuální zrakový halucinace. Nicméně, zatím ty metody neposkytují dostatečně jako robustní nástroj, který by udělal tu bohatost toho zobrazení, kterou vidíme po psychedelicích, no prostě proto, že ten mozek je příliš složitý a že prostě jo, to snížení prahu se musí odehrát všude a pak se přenastaví ty obrazy do té charakteristické fenomenologie, která je s tím spojená s těmi halucinogeny. Takže asi to jednou půjde, ale je to otázka. Nicméně, ta otázka je moc zajímavá, vaše ještě z jednoho, jestli můžu ještě, já nechci, jo. My jsme nemluvili o jedné věci, která je principiální a kterou v souvislosti s psychedeliky by mělo ještě, bylo dobré jako zmínit. Jo. Jejich léčebný potenciál v posledním období je vlastně obhajovaný i na základě toho, že psychedelika navozují rychlý růst synapsí. My tomu říkáme neuroplasticita, když to podá, tak rychle rostou synapse mozku, což je podmínkou třeba rychlého antidepresivního efektu, který u nich vidíme. Podle mě, a máme na to nějaké články, které to podporují, experimentální, ten rychlý růst synapsí v mozku odpovídá přesně tomu okamžiku, kdy vlastně se odehrává třeba to psychedelické zobrazení, jako jo, ty mandaly a tyhle ty prostě synestézie a ty charakteristické fraktálovité obrazy, to je okamžik, kdy tam ty synapse rostou. A nabízí se otázka, nešlo by léčit depresi a stimulovat růst synapsí tím, že bychom třeba virtuální realitě lidi exponovali bez té drogy, bychom exponovali takovýmhle obrazům a takovým typu zobrazení. Jo, jako otočit to úplně, když tohle je důsledek, jak to otočit a stimulovat tím ten mozek. Takže to je další výzkumná oblast, která mě přijde hrozně zajímavá, ale ještě to nikdo vlastně nespustil ty experimenty, já taky ne, tak zatím. Já se zeptám, jestli je další dotaz, a než doputuje mikrofon, tak se zeptám já vás k tomu, co jste právě řekl, a jestli je dotaz již na stage, tak ho položíme, prosím. Takže já bych se nejprve chtěla zeptat na propojení toho lidského, ať už jako vědomí, myšlení nebo prostě mozku jako takového s přírodními vědami. Vy jste totiž zmínil hodně věcí, tak například Calabiau, což se využívá v teorii strun, pak tam byl tam Riemann a jeho hypotéza, která právě mluví o zeta funkci, máme tam několik dimenzí, pracuje to s neskutečně těžkými grafy a jak se to vykresluje a zobrazuje a teda. Zmínil jste Penrose, měl jste tam dokonce i Tegmarka. Toto všechno jsou jako matematikové a jako tak trochu dneska jsem zjistila, že právě byli i orientovaní do té sféry mozku a lidského myšlení, tak mě by zajímalo, jako, jaký vy na to osobně máte názor na to propojení, co to znamená a co se třeba z té matiky a tak dál dá vydedukovat o nás. No, tak to bylo předmětem, děkuji za dotaz, předmětem té přednášky. Samozřejmě o vědomí jsme se mohli povídat i úplně jako jinak a mít to méně jako nabitý těmi přírodními vědami, ale já jsem to vzal pro vás takhle, protože mi to přijde zajímavý a že to propoje vlastně
i s fyzikou, kterou znáte. Samozřejmě pro výzkum vědomí primárně potřebujeme, co potřebujeme pro to primárně. Že? My proto hlavně potřebujeme mít zobrazovací metody, které umožňují vlastně detekovat, co se děje v mozku. Aby se mohli zkoumat vědomí, tak musíte mít navozenou vědomou zkušenost, něco ten člověk musí prožívat, a já musím vědět, co. Což samo o sobě je velmi složitý a netriviální. Za prvé, jeden kanál. Druhý kanál, který potřebujete, je zjistit, co se děje v mozku, to znamená snímat biosignál. A třetí věc, co potřebujete, mít pokročilé analytické metody pro vlastně analýzu toho signálu. Aktuálně to je tak, že vlastně pokročilé matematické metody se používají hlavně na ten krok číslo 3, jo, kde využíváme prostě všech analytických metod, teorie grafů, která dneska nepadla, jo, takovýhle jako věci, takže takhle. Z toho to nejde. Samozřejmě to nedělá jeden člověk, dělají to týmy. Jo? Takže v mém týmu jsou informatici, matematici, statistici. No, vy jste, pane profesore, zmínil toho Riemanna. Milí studenti, řada z vás bude studovat přírodovědné obory, tak vyřešit Riemannovu hypotézu například, tak to je taková úloha matematická, že kdyby se vám to povedlo, tak budete mít opravdu hodně peněz. Je to, Riemann sám byl genius a to stále je ještě jeden z největších matematických problémů, který se zrovna pojí s jeho jménem. Ale já se zeptám, jestli máme další dotaz v publiku. A zrovna tady ve třetí, čtvrté řadě. Ve psychiatrických nemocnicích je čím dál tím víc a víc pacientů, a co ještě hůř, tak v dětských psychiatrických nemocnicích. Chtěl bych se zeptat, jestli to je podle vás alarmující, nebo co si o tom myslíte? Stav české psychiatrie se zhoršil za posledních několik let, a to dramaticky, a je to alarmující. Je to alarmující, je to prostě ostuda, to by to nemělo být. Psychiatrie česká měla vlastně od 60. let poměrně vysokou úroveň, nicméně postupně vlastně ten systém, jak se administruje psychiatrická pomoc, to znamená ty velké psychiatrické nemocnice, se stal úplně zastaralým, tak by to být nemělo. Pacienti by měli být, nebo lidé by měli být léčeni prostě samozřejmě v komunitě, to znamená doma, a ne prostě v nějakých blázincích. A když vznikla takzvaná reforma psychiatrie, tak její ambicí bylo, aby se vlastně ty velké psychiatrické léčebny jako zavřely, aby se vytvořila malá psychiatrická oddělení, kterých bylo hodně. A to asi by byl ten optimální stav. Bohužel k tomu nedošlo a léčebny stojí pořád a umírají tam mladí lidi a je to hrozný. No. Tak ještě jsou nějaké otázky? Kolega. Já mám dotaz možná z trochu tak jiného soudku. Mě na té prezentaci zarazili, když jste mluvil o tom času, tak některé ty zobrazení, to je takové to špagetové a potom i v té rovnici, mě tam trochu zarazilo, máme si teda tu čtvrtou dimenzi jako čas představovat tak, že ta budoucnost už je nějakým způsobem tedy daná, tím pádem my můžeme ji nějak ovlivnit. A jestli potom ty zobrazení by se nějak lišily, anebo jestli to zobrazení i té čtvrté dimenze nějak dané. Děkuji. To je super dotaz, já pochopitelně nevím, nejsem fyzik, ale odkážu vás na naprosto skvělý text, který je pro všechny z vás, koho tohle to zajímá, taky jsem z toho částečně vycházel, a to je od Karla Rovelliho Řád času, knížka. Jo, vyšlo to i v překladu. A Karlo Rovelli je další z významných, teda jako jeden z deseti nejchytřejších lidí v současnosti. On dělá kvantovou gravitaci primárně a zabývá se taky podstatou času. A je to celá knížka, jenom, která je o tom, vlastně, kde se bere ta šipka, kde se bere to plynutí, a jestli je reverzibilní nebo není. Vykládá tam přesně to, co jsme dneska nezmiňovali, když se bavíme o času, co by tam mělo padnout, což je termodynamika, to znamená taky gradient entropie, jako to, co určuje tu šipku. A na závěr on přichází s vlastním řešením, který je naprosto oslnivý. A doporučuji vám spíš si to přečíst. Ta knižka je jako tenká, ale je to skutečně jako oslnivý vysvětlení, kdy on říká vlastně, kde ten pocit plynutí se bere. Jo, a je to skutečně autor jako vybraný. Jo, krásně se to čte, vyšel překlad taky.
Ty, pokud nejsou zatím žádné další otázky, tak já bych možná trochu tou otázkou navazla na Noru, která zmínila zážitky blízké smrti, se kterými se v dnešní době hlavně spojuje dimetyltryptamin, DMT, psychedelikum, které by mělo být vylučované epifyzou mozku savců. Zabýváte se vy tímto nějak, nebo jak si tuto věc vysvětlete vy? Prosím vás, dimetyltryptamin je alkaloid, nebo je to tryptamin, který se vyskytuje v jednom keři, ten se jmenuje Psychiatria viridis, a má tu vlastnost, že ono s tím souvisí, že je neaktivní sám o sobě. Prostě proto, že ta molekula blesko je metabolizovaná monoaminooxidázou, což je enzym, který máme všude v těle. Aby dimetyltryptamin byl aktivní, tak se buď to musí kouřit, pak je aktivní jenom chvilku, anebo se musí užít s nějakým blokátorem toho enzymu, té monoaminooxidázy. Kombinace dimetyltryptaminu a blokátoru monoaminooxidázy se jmenuje ayahuasca, a to je to, co je vlastně tradiční medicína nebo sakramentum, který se užívá v Amazonii. Teď jsme tam zrovna byli studovat před 14, když jsme se vrátili z Amazonie, kde jsme dělali EEG, vlastně jsme měřili EEG během rituálu s ayahuaskou. Proč to říkám? Prostě proto, že dimetyltryptamin skutečně je syntetizovaný v lidském mozku, není to jenom v pinální přišince, je to i v kortexu a v malých množstvích se tam skutečně syntetizuje. Nicméně, jeho životnost je strašně krátká, protože on okamžitě metabolizovaný tou monoaminooxidázou. Experimentálně měření mikrodializou potvrzují, že se produkuje a je tam vydrží jenom chvilku. Je krajně nepravděpodobné, že by měl jakoukoliv vlastně psychologickou funkci ten dimetyltryptamin, že by to fungovalo. Zatím převažují názory, že spíš ne. Jo. Kdyby tomu tak bylo totiž, jo, kdyby to dimetyltryptaminu bylo dostatek na to, aby to udělalo intoxikaci podobnou, jako když si užijete obrovské množství dimetyltryptaminu z nějaké rostliny, tak když použijeme blokátory monoaminoxidázy, to enzymu, který to metabolizuje, což my používáme, protože blokátory monoaminoxidázy jsou antidepresiva, takže my denně předepisujeme léky, které takhle fungují, tak by se měl projevit vlastně ten psychedelický efekt. Jinými slovy, když já někomu napíšu inhibitor monoaminoxidázy jako antidepresivum, tak ten člověk by měl mít k tomu prostě pseudohalucinace a tyhle ty psychedelické prožitky, což nemají ty lidi. Jo, takže to je argument, který je poměrně zásadní a který zpochybňuje tu roli endogenního dimetyltryptaminu. Je to srozumitelný? Jo. Máme dotaz v publiku? Ano, už putuje mikrofon. Já jsem se chtěl zeptat, když už jste nakousl to DMT, mi jednou jeden kamarád popisoval účinky jeho derivátu 5-MeO-DMT, ale já jsem moc totiž nepochopil, jak si to má člověk představit, protože třeba u DMT máte takové ty různé halucinace a tak, ale u 5-MeO-DMT, z toho, co jsem pochopil od toho kamaráda, mi říkal, že je to spíš jako... že se jedná spíš o účinky na těle, že spíš jako tělesné účinky a že tam moc nepadají ty halucinace a tak. Tak jsem se chtěl zeptat, jak byste teda popsal tady tuhle látku. No asi tak, jak jste ji popsal vy, je to přesně tak, jak říkáte. To znamená, některé z těch látek a DMT je číslo jedna, jo. Skutečně jakoby mají vizuální efekt a mění to tu vizuální scénu a to jako velmi, velmi, velmi dramaticky. Jiné z těch látek spíš jakoby rozpouštějí na začátku něco jako integraci ega, jo? Jako toho pozorovatele to působí. Takže 5-MeO-DMT je skutečně látka, která má jinou fenomenologii než DMT. A spíš to vypadá tak, že člověk se jako rozpouští do světa, ztrácí svoje hranice. A tento pocit vlastně rozpouštění hranic je tam mnohem silnější než ty vizuální efekty. Jo, takhle to je. Máme další dotazy? Jestli zatím ne, nebo ano, tak prosím. Mě by ještě zajímalo, vy jste tam jako říkal, že pokud teda mozek jako něco vnímá a dojde ke zkreslení,
tak většinou to teda vede k nějakému poškození jako toho vnímání reality nebo takhle. Ale může to být i pozitivní, protože třeba já znám spoustu lidí, kteří mají velice dobrou lingvistickou inteligenci a oni například v jazycích vnímají barvy. A já například v tom jako vidím tvary. A já nevím, jakože zatím mi přijde, že spíše je to v něčemu jako k plusu, akorát teď jako nevím, jestli ta teď se bavím asi o synestezi jako záměnu smyslu, tak jestli toto má něco společného právě s tím zkreslením vnímání reality? Nemá, to je něco jiného, to je úplně jiný fenomén. To, co já jsem říkal kolegně, je, že vlastně jakoukoliv psychickou poruchu bychom mohli vlastně rekonceptualizovat, přepsat a o všech mluvit, jako že to je nějaká porucha toho mapování. Jo? Deprese by znamenalo, že ta emoční složka mapy, ty emoční barvy, jo, prostě jsou všechny černý, ta barva má být prostě černobílá, ona je celá černá, pak je to deprese. Když jsme řekli psychóza nebo schizofrenie, a pak tam jsou jiný kontury, jiný kontinenty na té mapě. Jo, prostě to jsou halucinace, bludy, co mají ty pacientky, to jsem říkal. Samozřejmě jakákoliv změna, já souhlasím s váma a to silně, jo, že dočasná změna fungování vědomí nebo lidské mysli může být prospěšná. Jo? Potom je vlastně psychoterapie asistovaná psychedeliky. To je to, co pomáhá těm umírajícím lidem. Prostě mít možnost se podívat na svět úplně jinak. Jo? Což je téma číslo 2. Téma číslo 3 je to, co otvíráte, a to jsou synestézie. Synestézie je spíš jako neurologický, ani ne problém, ale neurologický proces, kdy jednotlivý vlastně smyslový modality, hlavně vyšší asociační oblasti, odpovídající jednotlivým smyslům, jsou jako těsnější u někoho propojený a proto ten člověk může slyšet obrazy, vidět hudbu. Jo? A je to prostě vlastnost, je to dispozice, někdo má schopnost synestézie větší, někdo menší, ale nevede to žádné patologie, nikdo tím, aspoň nevím o tom, že by někdo tím byl nějak v životě handicapován, spíš naopak, přesně jak říkáte. Jo? Řada umělců má synestézie a obohacuje to, je to inspirativní a nesouvisí to s psychiatrií. Jo? My se tady s Aničkou hodně ptáme jednak na psychedelika, jednak na ty takzvané zážitky blízké smrti. Vlastně jsou to věci, které spolu souvisí. V obou případech mozek nějakým způsobem vychází z normálního režimu. Ale já jsem se chtěl ještě jednou zeptat právě na ty zážitky blízké smrti. A to z toho důvodu, že sám, když jsem se tímto tématem zabýval, tak jsem si našel různé studie. A to číslo v případě srdeční zástavy, kolik lidí tyto zážitky má, mě vycházelo v průměru kolem 20%. Na druhou stranu též jsem se ptal i třeba brněnských onkologů a skutečně mi potvrdili, že to je raritní záležitost. Ale spíš se ptám, zda by to vysvětlení nemohlo spočívat v tom, že pokud jste na ARu a prostě kolem vás blikají monitory, kapačky, všechno, tak zkrátka je to tak silný zážitek, že to nejste schopný otevřít mezi dveřmi, abyste to řekl na vizitě doktorovi. Já jsem trošku překvapený tím, jak tohleto téma vás jako fascinuje. Ono to trošku jako vyčpělo, jo? Už se pak o tom jako moc nepíše a není to žádný jako hot topic, zážitky blízký smrky. Jo? Ve věku to máte taky tak, že věci jsou vždycky v módě, pak zase nejsou, pak zase vrátí a tak dále. A dneska jako to myslím, že to jako moc týmu nestuduje. Občas o tom jde nějaký článek, je to zajímavý, ale moc víc, než jsme si řekli, se k tomu říct jako nedá. Ale hlavně, i kdyby tomu tak jako bylo, to znamená, i kdyby bylo tomu tak, že za nějakých kritických stavů, ve smyslu kritického stavu medicíně, to znamená umírání nebo zástava, klinická smrt a podobně, je tam nějaký prostě standardní jako vzorec percepční nebo prožitkový, který by ty lidi by měli. I kdyby tomu tak bylo, jo, tak to prostě nemusí nic znamenat o životě po životě nebo o tom, co je po smrti. Jo. Jak říkám, i ta jednotlivá psychedelika, u kterých jako víme přesně, jaká je farmakologie, vím, v kolika procentech se váže na 5AT2A, 5AT1A, já nevím, nějaké ještě další receptory. Jo, ty léky jsou úplně přesně popsaný z hlediska toho, jak farmakologicky působí, a taky oni jsou jako jiný. Jo? Jiné vizuální pseudohalucinace dělá DMT, jiný dělá LSD, jiný dělá psilocybin. Jo? A říká nám to něco o tom, jaká je podstata reality, jo? Co je pod tím. No možná jo, ale spíš ne teda. Spíš nám to říká něco vlastně o té farmakologii. A když se dusí mozek, no tak snad něco stane a člověk vidí jako tunely a světla. Jo, mě to nepřijde zase až tak jako celý to téma jako fascinující. Jo? Myslím, že jsou zajímavější témata, ale to je můj názor. Jo?
asi nás čeká posledních pár dotazů, tak se ještě jednou ptám, jestli je nějaký dotaz z publika. Pokud ne, tak si to dovolím. Dobře. Já mám asi dvě otázky. Já jsem se chtěla zeptat, protože v současné době se hodně používá kratom a my jsme se s ním setkali i na gymnáziu, tak bych byla ráda, kdybyste třeba se k tomu vyjádřili, jak vnímáte jeho vliv na člověka. A ještě mám takovou osobní otázku. Zajímalo by mě vlastně, jak jste se k tomu dostal. Protože mi vždy tady v našich výzvách nezajímá ta inspirace. Co vás přivedlo k psychiatrii a co vás přivedlo vlastně k psychedelikám? To by mě zajímalo, myslím, že i většinou posluchačů. A ještě mám takovou jednu otázku. Psychiatrie nebo psychoterapie? Jak to spolu souvisí? Máme celkem tři dotazy nakonec. Začneme tím prvním, prosím vás, kratom. Kratom, vzpomínáte si, jak jsme si řekli před chvilkou, jak se dají rozdělit ty látky, tak na té jedné straně, na straně těch látek, které dělají závislost, to znamená zvyšují dopamin, jsou dvě hlavní skupiny, stimulancia, amfetamin, pervitin a další, a opioidy, heroin, opium a tak dále. Kratom je současně stimulans a současně je to opiátový agonista, takže z toho si můžete odečíst jeho potenciální rizika. Samozřejmě je slabší než pervitin v tom stimulačním efektu, slabší než silnější opioidy, fentanyl, nebo heroin, ale je to prostě látka, která pochopitelně a nezbytně musí dělat závislost, taky dělá. To, že ještě pořád v té šedé zóně a nestačilo se prostě pořádně zaklasifikovat, je otázka času a různých lobby, které zatím stojí, ale kratom já osobně vnímám jako velmi nebezpečný. To už pak člověk může prostě doopravdy jako fetovat. Jo? To je prostě stimulans plus opiatový agonista. Tečka. Můj názor je ten jako nejhorší. A říkám, a ta rizikovost asi je o něco nižší, ale jako je tam. Což je daný tím, že je to slabý stimulant, slabý opiátový agonista. První dotaz. Druhý dotaz byl... Jak jsem se dostal? Jo, děkuji. No, já jsem vždycky chtěl dělat biologii, zajímala mě biologie a současně mě zajímala filozofie, jako dvě věci dohromady. A pak jsem vystudoval medicínu, chtěl jsem dělat embryologii nebo patologii a pak jsem řekl, ne, zkusím tu psychiatrii. Tady mohla být takový jako propojení s tou filozofií. Jinými slovy, filozofie, hlavně její ontologická větev, si klade otázku, vlastně, co je pod povrchem věcí, co je pod povrchem zdání, co je ta pravá podstata, což mě vždycky jako fascinovalo. Říkal jsem si, no a když by ta podstata nám je jako nedosažitelná, standardně furt nám jako uniká, nemohlo by nám pomoct podívat se na tu stejnou věc očima duševně nemocného, prostě jo, zkombinovat různý úhly, které by nám lépe triangulovaly nebo objasnili tu otázku, kterou si klademe. Tak jsem se rozhodl pro psychiatrii a musím říct, že mě to nikdy nesklamalo. Skutečně je to fascinující obor a krásný. A ta psychedelika jsou zase vlastně v této linii. Mě to zajímalo vždycky primárně jako nástroj, teda filozoficky jako nástroj poznání, který nám něco může říct nejenom o nás, to taky, ale taky o tom světě. No. Poslední dotaz byl ohledně psychiatrie a psychoterapie. Jo, prosím vás, psychiatrie je medicínský obor, hlavně teda pro kolegy, který se studuje na medicíně a úkolem psychiatra je léčit duševní poruchy pomocí různých prostředků. Psychologie se studuje na filozofické fakultě, je to humanitní obor, psychiatrie je medicínský, no biologicky medicínský. A pak je ještě psychoterapie a psychoterapie je vlastně léčba pomocí psychologických prostředků. Psychoterapii člověk se nenaučí na vysoké škole, je to vlastně jakoby nadstavbová disciplína, takže člověk, který vystuduje psychologii nebo který vystuduje medicínu a je psychiatr, tak potom vstoupí do takzvaného psychoterapeutického výcviku, kde zaplatí vám kolik set tisíc a musí během pěti let vlastně projít. A podstata toho výcviku je to, že musíte projít vlastně v roli pacienta nebo klienta tím celým terapeutickým procesem, co člověk sám naučil na sobě. Jo, tak vlastně už od Sigmunda Freuda, který vynalez psychoterapii, se takhle psychoterapie vyučuje. Nikoliv na vysoké škole, ale až potom. A děkuji.
No a my vždycky našim hostům tady pokládáme jednu otázku na závěr. Moc vám děkuji, že jste vydrželi, že jste se tak krásně ptali. Není to jednoduché téma. A já navrhuji, Aničko, že by tu otázku položila studentka gymnázia. Tak taková tradiční teda od nás. Jaká je podle vás teďka největší výzva pro naši mladou generaci? No, to vím, to si myslím, no, tak jako nemůžu vědět a nemůžu mluvit za vás, ale já si myslím, že výzva je nějak se zřít s těma technologiema a že to je doopravdy jako problém. Jedna z věcí, prosím vás, o které jsme dneska nemluvili a která taky vyplývá vlastně, nebo souvisí s neurobiologií mozku, jsou takové věci, jako jsou dezinformace, jako jsou konspirační teorie, což je fenomén, který se děje v naprosto nebývalým měřítku teďka. A já jsem takový věnuju výzkumně a nám vychází, že z největší pravděpodobností prostě za to můžou ty moderní technologie, teda konkrétně sociální sítě, které přinášejí naprosto neočekávané kolaterální efekty, které jsou v nich obsažené a které můžou zcela zásadním způsobem ovlivnit myšlení člověka. Takže já si myslím, že výzva je nějak se s tím naučit, já chci moralizovat, jak to máte dělat, nebo ne, ale bylo by dobré, aby jsme si byli všichni vědomi toho, že to je věc, která je relativně jako nebezpečná a která může vést ku příkladu k tomu, že se nám postupně snižuje tolerance zátěže lidem. Je známý, že třeba tolerance k nejistotě a k zátěži přímo koreluje s penetrancí mobilních telefonů, který lidi používají k tomu, aby se zabezpečovali, jak ten svět vlastně je, jo. A spoustu dalších, to znamená, je tam spousta jako fenomenů, který můžou být negativní, tak důležitě, tak si myslím, že výzvou je, jak se s tím naučit žít a vyhnout se tomu. No. Děkujeme za moderní výzvu od pana profesora Horáčka a já se domnívám, že v tuto chvíli je to všechno. To znamená, moc vám děkujeme za vaši účast a děkujeme panu profesoru. Takže já budu taky děkovat, já bych chtěla poděkovat našim moderátorům, že se tak krásně řekli tohoto náročného úkolu. Děkuji Aničce Vavrošové. Stačilo vyslovit přání, že přišla, že bych chtěla moderovat vás a splnilo se jí to. A tak stejně Pavlovi. Takže moc jim děkuji a děkuji vám, pane profesore, že jste přijel a vlastně všechny naše studenty vzdělal ve vašem oboru. Moc vám za to děkujeme i za tu vaši výzvu. A teď mě čeká taková příjemná záležitost, abyste se nám podepsal do naší pamětní knihy z roku 1883. Je to právě 140 let letos, kdy naše gymnázium oslaví toto výročí. Cool.